OK, OK, máme tady Goblin Gang. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme video, ve kterém si zahrajeme s Goblin Gangem, který byl do hry přidaný před chvilkou. Vy tohle video vidíte sice zase o týden pozdějc, ale o Goblin Gangu si přece jenom říct něco můžeme. Podíváme se na tu kartu. Momentálně je ve hře pár hodin, takže si můžete asi i zjistit, kdy tohle točím. Jo, je z toho zase velký průser, já vím, nechte mě být. Máme ho teda tady, já ho mám zatím na trojce. Na to, že je to v té hře pár hodin, tak je to dobrý a to jsem si nic nekupoval. Nechci ani kupovat, je to nevýhodný. Je to teda common karta, pochopitelně trůpa. Jsou tam teda tři goblini a tři spear goblini. Karta stojí tři elíky a vyplatí se to. Je to jako když máte miniony a minion hordu. Minion horda se taky vyplatí oproti minionům. Pochopitelně tenhle goblin gang může sundat Zep, ale pokud hrajete třeba na turnament pravidla, kdy je Zep na devítce a goblin gang na devítce, tak goblini z toho goblin gangu přežijou, protože Zep teďka nerfli, že jo, nedávno. A Spear Goblini pochopitelně chcípnou, ty mají mnohem méně života. Když se podíváme, tak Goblin level, tady mám teda na trojce, jelikož je to level 3 Goblin Gang. No prostě, myslím si, že na tom není nic těžkýho, prostě se spawne 6 goblinů. Je to úplně skvělá karta, ještě jsem s ní vůbec nehrál. Mám tu tady ten strašně silný lávady, o kterém jsem mluvil v posledním videu o Royalku, protože mám pocit, že minulý video bylo kleško. Já si to strašně přetáčím, takže já už se v tom nevyznám, já se fakt omlouvám. Já už to mám bordel. Každopádně tady ten deck jsem viděl u Naked Knighta, hrál s ním, byl celkem dobrý. A tak jsem si řekl, že jelikož jsou Royal Giant decky úplný krávoviny, který mají téměř jistou výhru, jak se říká, tak Royal Giant decky jsou prostě pro největší nuby. Tak dneska budu hrát s Royal Giant deckem. Mimochodem, děkuju vám za krásný komentáře ohledně tamhle toho stativu. Byla sranda si to číst. Tak jsem ho tady nechal i pro dnešek jako nádhernou dekoraci. Rozumíme si, zapínáme teda battle, uvidíme, jak mi to s tady tím zajímavým deckem půjde, ještě jsem s ním nešel, ani jeden... Je! No to si děláte prdel. Já jsem s ním mít battle nechtěl. Ne, já jsem fakt nechtěl. Já jsem fakt nechtěl. Já jsem chtěl jít battle s tím, nebo já tady Goblin Gang mám na trojce, že jo? Takže jsem chtěl jít battle do nějakých challenge, do Classic Challenge, protože tam jsou ty tournament pravidla. Tam to není tak hrozný. No tak to jsem posral úplně maximálně. OK. Tak, uvidíme, jak se Goblin Gang, teď se podívejte, nádhera prostě. No jo, goblini na trojce, že? Goblini na... zasraném třetím levelu, tak se podívejte, jak to dopadlo, jo? Kdybych to měl vylevlený podle turnament pravidel, tak to bude úplně jiný. No, tak takhle má vypadat z části vylepšený goblin. No, on je level 11, tak ty level 8 komonky taky nejsou nic moc, ale... sakra, furt lepší než to, co jsem tam tady předvedl já před chvílí. No, ještě že došáhne ta towerka na toho Dark Prince, to je asi tak jako jediná záchrana, jo. Tak, tady to zkusím. OK. Tak to teda hrozně pomohlo. Lidičky, to je tak blbý, když se překliknu, já nevím, já vám tady pustím timelapse, až se z téhle bitvy dostanu, protože tahle bitva je příšerná, opravdu příšerná. Tak, je teda po bitvě,
já jsem nepotřeboval tuhle bitvu vyhrát. Hlavně mi šlo o to, abych ji neprohrál, protože jako s tím Goblin Gangem level 3 se to nehraje úplně dobře. Vstoupíme teda do Classic Challenge za 10 gemů. Já chci říkat gemů, ale zase říkám gemů, to je jedno. Uvidíme, jak se bude dařit. Sám nevím. Tady ten deck zatím vypadá celkem dobře. Hlavně teďka, když už to bude teda fair bitva, kde to bude správně vylevelený, tak uvidím, jak tady ten deck vůbec funguje. Jinak pochopitelně nebudu vám to teda timelapsovat, protože to nemáte rádi. No, tak jsem zvědavý teda, jak tohle video bude zase dlouhý. Tak. Bowler. Jestliže šel bowler tudy, tak udělám něco takovýhleho. Připravíme si Goblin Gang, nebo připravíme si spíš tohle. Tak, perfektně nachystaný, perfektně. Ups. Dobrý, tak to jsem čekal teda, že dostanu víc na prdel, naštěstí to nebylo, není to tak pochopitelně vylepšený. Ale stejně prohrávám. Já mu tam hodím potom lighting. Za nějaký čas. Jestli teda tam něco přihodí. Chtěl jsem takhle, no. Ale to asi nic nepřihodí. A jestli jo, tak tím líp. Tak ten miner byl parádní, ten fakt jako pomohl. Ups. Dobrý. Ten vylepšený Goblin Gang už byl mnohem lepší teda, než ten, který byl původně. Ale furt, tyjo, dostávám strašně na prdel tady. Hodně dostávám na prdel, na to, že je to Classic Challenge, tak jako tam Classic Challenge mi nějak nevadí, ani mi nedělají problém, takže to jako jestli ji prohraju, tak to mě bude teda hodně mrzet. Ale tady ten týpek vypadá na, buď, on má teda bowlera, tak uvidíme, jestli ještě vytasí Giant, nebo Royal Gianta, ano. Nebo Royal Gianta. On má Minion hordu, že jo. Tyjo, tak ten miner jako, to si mohl odpustit. Tak, připravit na Skeleton Army, která přichází právě teď. Na tuhle svinku tady přijde ještě Minion horda brzo, nepřišla. No, tak jako tak je to prohraný teda, no. Co se dá dělat? No, tak to je konec. To je konec teda, takže první bitva se nedaří teda. Ale deck vypadá slušně, jako Royal Giant decky jsou většinou silný, tak uvidíme, jak se bude dařit dál, no. Nekouká se na to moc dobře, na to, když tam vidím to nula výher a jedna prohra, jako není to úplně hezký pro oči tohle. Uvidíme, jestli někdo ještě zkouší ten Goblin Gang, myslím si, že se určitě najde někdo, kdo... Jestli je to do další Royal Giant deck, tak já vám říkám, jestli teďka prohraju tuhle bitvu, tak tady ten deck přepnu a dám ho radši na nějaký jiný s Goblin Gangem, protože tady ten deck se mi fakt přestává líbit. Podívejte se na to, oba máme furnisku, oba máme vysazenou silnou tank trupu. S tím rozdílem, počkám, až odejde Giant. Do prdele, tak to nevyšlo. OK. To silně nevyšlo. Ten, yes, Royal Giant schodil v urnejsku. Tak to je pecka, protože tady ten jeho elektrovis chcípne. Ne, nechcíp. Tak ten mi uškodil tady na té mojí furnejsce. No. To, tak to už jsem si dokonce myslel, že se dostane na towerku, nedostal. Tak, zezadu dáme Royal Gianta a s tím jeho lightning, s tím svým lightningem budu muset být opatrnější než předtím.
Co já jsem mu dal tam předtím sundal? Mušketu nebo co, že jo? Okej, okay. Buff. Tyjo, to jsem nečekal, že graveyard. Podíváme se na deck toho týpka, který mě taky zaskočil tím svým Goblin Gangem. Zkusíme tady ten deck. Miner, Graveyard, Poison, Tornado, Goblin Gang deck. Uvidíme, jak se bude dařit s tímhle deckem. Snad jsem to dal dobře do dvojky, ale doufám, že jo. A jako jestli prohraju i tuhle bitu, tak... tak to bude pěkný trapas už opravdu. Tak, Dark Prince vlastně, ten je tady taky silný, no. Tak, já si myslím, že jsem to dal hodně. Tak ten jeho lok mu to všechno pokazil. Co on tam poslal? Co to bylo? To nebyla Pekka. To byl Mortar? To byl asi Mortar, no. Tyjo, tak to bylo rychlý. Tak jo, uvidíme, co pošle. Tak toho je škoda. Ale dobrý, archerky chcíply, takže se to vyplatilo. Tak, tady ten deck už vypadá líp. Vypadá jako hlavně, tady už jsou ty karty opravdu úplně o něčem jiným. Třeba ten Exeek tady, s ním to bude taky sranda. Tak jo, tak dáme Exeeka do... Byl to Mortar teda tamto opravdu. Tyjo, teď já nevím, jak já to mám zahrát tady. No, tak to není vůbec dobrý. Počkat, co? Lidi, já vím, proč je ten... já vím, proč je ten Goblin Gang tak naprd. Já jsem si myslel, že při tady těch turnament pravidlech vlastně... že se mi to dolevlí, ale ono se to dolevluje jenom ve friendly battlech. Ono se to nedolevluje. Ty vole, tak to jsem si myslel jinak, no. Tak to jsem si myslel teda hodně blbě. Já jsem si to fakt úplně celý poplet teďka. Tak to jsem se zase předvedl, no. Takže ten Goblin Gang mám úplně na prd, jako je zbytečný s ním hrát, protože... takhle slabý Goblin Gang. Tyjo, tak to co zahrál teďka? Dobrý, Exeek dává na towerku. Yes. Skvělý. Pojď, kam dáš archerky? Kam je dáš? No, semka, skvělý. Tak jo, mně už stačí jenom jeden poison, že jo. Tak uvidíme. Z těchto. Dobrý, tak zkusíme minera. Jo, dobrý, hitl jsem tu towerku. Dobrý. Lidi. Tak teď jsem si tady udělal tak strašně skvělý push. Že jsem to málem vyhrál. Tak to bylo peckovní. Jo, ale ten jeho Mortar, to jsem ani nečekal, že může být takhle silný. Tak tady ten poison bude nádherný. Tyjo, tak tady ten týpek má ten Goblin Gang hodně dobře vy... Jak to, že už mám najednou tak málo na towerce? Tak ale jemu stačí jeden ten, ne? Tak jo, do komentáře hashtag Ogi se znova nasral,
znova, protože už to takhle tady takhle v jednom videu bylo. Dvě karty. Dvě zasraný karty, to si děláte srandu. Koukej. Oh, jedni elit barbaři, no tak počkat, teď bude legenda. Jeden ice spirit. Ne, dělám si do... Lidi, po naučení z dnešního videa. Nehrajte, ono sněží. Aha. Koncem února, jo, sněží. Tak jo. Lidi, po naučení z tohohle videa, pokud máte Goblin Gang na trojce, tak ho opravdu nikam nepoužívejte. Prosím, buďte tak hodný. Tak jo, tohle je z tohohle videa všechno. Já vím, že se vám tohle video asi nelíbilo. Já jsem s tímhle videem tak jakože obsahově spokojený, ale to, jak jsem tady prohrával, s tím spokojený fakt nejsem. Teď jsem si asi trošku nakakal do pusinky tím, jak jsem řekl, že obsahově jsem s tím spokojený a s tím, že jsem prohrál, že s tím nejsem spokojený. Už se do toho začínám zase motat, jo lidi. Hele, vypněte tohle video. Zapomeňte, že existuje a furt si o mě můžete myslet, že jsem ten nejlepší hráč, který neprohrává, jo? To si prostě o mě myslete i do budoucna. Zapomeňte na tohle video, dejte like na tohle video, ale až takhle, dejte like na tohle video, až pak na ně zapomeňte, jo? Pak můžete v klidu odejít, já vám teda děkuju, že jste dokoukali tohle video až do konce, mějte se krásně a nazdar.